Celou dobu za tebou letěl ten čvelák, ty vole. No to jo. Čum tam je kde je to k***a? Tamhle, hele, za tím stromem. Co třeba za sebou? Tady. On jde za mnou. No, on jde za tebou. Ten jde po tobě, boutík. 3, 2, 1, break it down. Takže ještě předtím, než začne videjko, tak si dole zkontroluj, jestli máš odběr, protože už se pomalu, ale jistě blížíme k 100 tisícům a jsou tady stále lidé, kteří sledují bez odběru, tak se jenom tam podívej, pacni tam ten odběr a užívej videjko. Takže já zdravím všechny zálesáky a zálesačky a já vás vítám u dalšího videjka, který jsme si tady pro vás připravili s Boutím, protože nás napadlo, že kámo, my furt točíme hry. My jsme furt zalezli prostě doma, jo, a nás napadlo, že my nevíme, jak přežít. Takže jsme si vzali takzvaně... Kámo, nevím, jak přežít. Jak jsem to čmelákem vyřešil? To jsem vyřešil já, vole. Ty zdrál před čmelákem. To samozřejmě jste už viděli určitě na začátku. Já jsem ho to jenom mají, že klepnul ochu za letu flaškou. Mrz! Určitě jsem ho netrefil, ale žádný zvíře nebylo zraněný při natáčení. Ale jo, ten dostal ochu zlou. Ne, vůbec. No ale my se na to pojďme vrhnout. Mám tady český mrečko. Mrdéčko, pojďme. Šu. Tak, český mrdéčko. A co by v tom všechno mělo být? Pojď se posadit, pojď kámo. Co by všechno měl obsahovat tady ten balíček? Je to prosím tě strava na... Teď to předtím bylo. No ale na jak dlouho, víš? Teď to bylo jakože 8-hodinový snad. Teď si nejsem jistý, ale je tady staročeský guláš. Pozor, staročeský gulášek. Sušený maso krutí. To si dám. Křehké plátky graham. Co je graham? Gram. Ne, graham. Graham, to je faraon. Graham. To bude nějaký syr nebo něco, vole, já nevím. Káva. Hroznový cukr, ten si dám, ten si nabídnu. Klasický cukr. Šumivý nápoj, čokoláda hořká, žvíkačka, sůl, plastová lžíce a vlhčený ubrousek. No nic, my se na to jdeme vrhnout. Easy, vole. Tak to bude nic. Hochu. Na skriptování. Co to je? Tak teď jsem pojďka, nemám a ne. Takhle to tady máme hezky srovnaný, to je český MRéčko, jo, český. To dělali Češi tohle. To jsou zlatý český ručičky. Prosím vás. Máš tam i účtenku? Nemám. Tak, ale pojďme se do toho dostat. Ale kámo, mě se... Ty máš doma, že konzervu, chápeš? Neříkej mi, kámo, neříkej mi. Ten doma, že v konzervě. To se neohřívá. Ne, já se poseru. To mi ani... Dobré. Dávám. Tady máme šumivou mandarinku. Proč mandarinku zrovna? Co je tohle? Tohle je kafe. Tohle je to kafe. Ale kámo... To je prostě, že ty si to musíš ohřívat. Ty to si dáme, to je to sušený, to je ten su... Kámo, to jenom je, že... Jako lidi, nebudu vám lhát, na tohle jsem nebyl ready. My jsme byli ready, protože všude mají vždycky takový ty ohřívače, jo? A my tady prostě máme, že... Plechovka, já to ochutnám, stejně to bude chutnat jak při žrádlo, mě to úplně jasný. Ale ochutnám to pro vás, abyste věděli, co kupovat, co nekupovat. Boutý, ten už tady, jak láduješ, vole, tak ještě jsme se k***a tomu nedostali, dej mi tak. Dobrý. To je to sušený krutí. Sušený krutí. Pojď, Hydro, pojď si dát. To je na tebe, vole. Ty si pojď dát, no. Kaj, mamane, vem si taky. Víš, jak to chutná? Jako slepice. Kamo. Mrtva. Jak proč to? Tady to je ten gra... Kámo, už vím, co to je. To je jako ten hnusný chleba. Ty karlovarský tam budou taky v tom? No, to jo, ty debile. No, to bych tak vystal jířem. Ochu. To jsou takový ty Já tomu říkám papír vždycky, polystyren. Vem si polystyren. To je ten graham s***nej. Je k tomu nějaký džem, vole? Oni to jsou pro dešku. Ty jsou ty dvakrát. Počkej. Čokoláda. Teď máme hořkou čokoládu, ale jako my teď nemáme nic teplýho. Takže to můžeme ochutnat s tím gulášem, vole. Devík je teplý. Proč tady není? Devíku! Není. Ale krekry, vole. Ale to sušený je dobrý. No vidni si. A mám. Musím si nabít hodně. Kde je hroznový cukr? Tady. Jo. Kámo, tak to mě, že český MRéčko prostě, že překvapí takhle, chápeš? Že to mají americký a takový, to mají prostě takový ty hitry, ty ohřejvače. Tam kam máte ve mysli. A český tam... ne, jak Česku, kámo, dokážeš si představit týpka, že válka, ty vole, válka! Kolem týpka se střílí, ty vole, každý den. On tam rozdělává oheň, že jdu si ohřejvat plechovku. No a Karema má ne. Já chci mandarinku ochutnat tady z Bouty. Mandarinku. Karemalmané. Tak, chceš na půl nebo dáme do jedný? Na půl. Ty kokos. To mi nadrž, ne vole? To budeš muset rozmíchat, hoku. Laj mi.
Nej, je to plný. Plný. Ne, vole. Dej mi to do 3/4. Takhle uvidíš, to bude dobrý. Dej mi to do 3/4. To bude dobrý. To mi šumí. No, jdu to okuštovat. Volínka. Kámo, není to špatný. Teď to je fakt dobrý, ale. To není vůbec špatný. Tohle bych si dal normálně. Jo? Hm. Mandarinka v pohodě, takže musím říct, že OK. Pak samozřejmě tady máme ty sušený krekry. Já jsem ani nevěděl jako reálně, jak se to jmenuje. Vím, že to jí spousta lidí, ale je to prostě suchý, hrozně suchý. Je to hrozně suchý, s marmeládou kdyby byla nebo něco, tak se to dá jíst, ale jinak... Vykačky. Je to suchý. Co to pod tím? Cukr. A? Sůl. Ne, dvakrát cukr. K čemu? Nevím. Hm. Do kafe. To je možný. Ale máme tady hořkou čokoládu ještě. Pěkný. Tak si dáme ještě hořkou čokoládu. Yes, yes. Hořká čokoláda. Nábouty. Na tom není kámo co zkazit. Nenabe. Jsem si chtěl ťuknout, ale tak. Normálka. Čokoláda. A je hnusná. Hořká, vole. Já nemám rád hořkou čokoládu. Já mám rád mléčnou. Ale s ním to. Klasika. Tak, teď už nás bývá jediný. Už teď už jsme všechno ochutnali. Teď máme suchý krekry. K kterým jako sorry, dal bych něco, marmošku, cokoliv, ty vole. Marmeláda vydrží, tam se může dát domaže do pytlíku. Ale zbývá nám poslední. Nebo hřátej. Guláš, ty kokos, z plechovky. V životě jsem nejedl z plechovky jídlo. Jo. Tohle bude premiéra. Proč já? Tohle bude premiéra, já si myslím, že to bude chutnat jak žrádlo pro psa hochu. Dík. Nebo pro kočku. Mě to neříkej. Pak tady máme ještě žvejkačky, mentosky a takovýhle věci. Takže ty budeme potom tímto zajíme radši, jo? Protože s tím počítáme. Tak, pouty. Je to za prvý studený, protože fakt jako jsem čekal. Já kámo, kdyby to bylo teplý, tak se to fakt dám. Jsem čekal, že prostě tam bude klasický heater jako bejvá, prostě v těch amerických nebo tak. Ale americký jinak budete mít v dalších dílech, takže určitě běžte k Boťovi, nebo se koukněte na další moje video, protože tam už jsem koupil americký. Americano. A to ochutnáme, ale pouty. Staročeský guláš, já ty mám připravenou lžičku. Co ty? Na tušenku. Počkej, vezmeme si každý kus masa, ať tam je, ať aspoň tak. No ne asi, vole. Tak já si vemu fakt jako malinko, vole. Já taky. Já z toho mám opravdu strach. Já taky, jak bomba. Tak, vole. Mori. Na blitky. Tak na zdraví, vole. To bude hnus, vole. Jdeme na Jako chuťově to špatný není. Není, prostě. To je paštika, vole. No. Ale jako sníš to, vole. Když umíráš, tak jo, vole. Jsi, kámo, Boťa je hrozně vybíravej. Ale já jsem, ale... Tohle se reálně dá jíst, ale... Já, kámo, ale... Teplý, vole. Ale, no, kámo, jasně. Teplý, s knedlíkem, ale jako určitě bych to nejedl, jakože... Hej, jdu si místo prostě toho, abych šel do restauračky vzít, vole, žrádlo z konzervy prostě pro psy a ohřát si to s knedlíkem, vole. To ne, to už bych normálně i vstal a uvařil si asi radši. Ale tak. Musím říct, že tady u toho jídla. Nebo tady u toho mrečka mě opravdu mrzí to, že prostě dají plechovku a vy si to musíte ohřát v rendlíku. Kámo, šum. Jsi postřelený hochu noha chodit. No a vyndáš si rendlík. Začínáš mít hlad jak bomba, ne? Nemůžeš nic hochu, vyndáš to, nemůžeš si to ohřát. Ne, rendlík. Jsi nasraný, že máš díru v noze, jsi nasraný, že máš studený jídlo. Vyndáš rendlík, vole, no. Hele, tohle asi jako... Jako teplý by se to dalo. Já to tady ale... položím na zem. Teplý by se to asi sníst dalo, ale... Ale jako, že by to bylo jako... Jako sorry, má to být meal ready to eat, ne? Pokud se nepletu a... Tak jako to prostě budeš takhle žrát, že jo, ale... Já bych to takhle prostě nežral. Já, ne. Já bych to nežral. Kdyby to bylo teplý, tak to schálnu. No a teď už poslední věc nám zbývá a to je hroznový cukr. A ještě tam je žvíkačka. Aha, tak si dáme ještě hroznový cukr a potom žvejku. Na zdraví. Máš nechálka, že byl. To se máme asi hroznový cukr nejlepší, vole, na tom. Kde jsou ty žvejky? Jsou tam dvě. Jedna. Jak jedna, vole? Jednu. Je tam. Je tam. No, tak dáme ještě žvejkačku na spravení chuti. To je chálka. Mňam, bych se dal klidně. Ale teda zklamalo mě to. Abych řekl pravdu, jak mě to fakt zklamalo. Čekal jsem, že si ten guláš budeme moc ohřát. Příště s rendlíkem, no. Příště hold půjdeme do lesa s rendlíkem. A ne takhle nepřipravený, nevybavený. To je extrém. Ale určitě se budeme příště připravovat. Bude to lepší než to, že ty prostě budeme žrát studenou plechovku. Ale samozřejmě, jak jsem říkal, běžte se podívat k Boťovi, protože tam už určitě za chvilku taky bude video. Mexikáno. A budeme se takhle střídat, uvidíme, co všechno najdeme. Já jsem měl teďkon českou. A objednám další americkou určitě k sobě. No a pak třeba najdeme ještě nějaký asijský a takovýhle a budeme ochutnávat dál. Já vám tedy děkuji za to, že jste sledovali tyhle sušený krekry. A samozřejmě děkujem za zhlédnutí. Lajkujte, sdílejte, odebírejte.
Tohle máte v titlu. Mě? Důležité informace v popisku, stejně tak jako můj merch. A mějte se krásně. Čau. Čau. Ha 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 ha